No tak krátký hodnocení, dneska velice těžký zápas, protože počasí tomu nepřálo a ten terén byl, báli jsme se, aby se nám nezranili hráči, dobal je nakopnutý, což je ze souboje, což je normální a jako zbytek hráčů dohráli. Jo. Velice, velice těžký zápas, bylo to bojovné utkání, na tom terénu ani nešlo a jsme rádi, že jsme dali tu jednu branku a i když domácí byli velice nebezpeční a podržel nás i brankař v jednom momentě Variš podržel nás Vávra. Každopádně zažil jste takový zápas, v podstatě se hrálo na vodě. No, tak taky jsem zažil taky ligový zápasy některý, ale jako prostě dneska bohužel počasí tomu nedovolilo, aby se hrálo dobrý komitanční fotbal. Co hráčům dělalo největší problémy? No tak největší problémy je přihrávky po zemi a vedení balónů a muselo se to nakopávat a hrát by jako balony do prostoru a vzduchem. Vznikla tam řada kuriozních situací díky té vodě? No určitě, jako hráči někteří se srazili, dokonce jsme zeli i po mezního rozhodčího, jo, takže jako prostě to, ta koordinace a to držení těla bylo velice těžké. Okolik hráčů a mužstva jste byli doplněni? No, byli jsme doplnění, hrál Láďa Dobal, Galo, a potom ještě Tonda Presl. Takže tři hráči, co jsou áčkoví, tak ty dneska hráli. Umístění Táborska ve vyšší půlce tabulky, spokojenost? Tak určitě, dostali jsme se přes 40 bodů a máme ještě dva zápasy, takže uvidíme, jako spokojenost určitě.